Diego, tak se neděkuje. Diego. Slyšel jsi? Že je to vyzvený? No tebe tam nevím. Já vím, to vychází, tam další hojerem vidu, ne? Je ten dvojtý ten... Vyšad. Vyšad. Co to Thank you.
Ne, dobra. Davide, makej!
Puka, jeď, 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 jeď! Dobré, dobré, a pojďme! Bojuj, Davide! Beru! Tak, pojď, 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 makej, makej! Pošli to! Bojuj, neboj se, Davide, neboj se! Pojď! A jeď, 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 jeď! Ale jeď! No. Aha, Peťo, drž! A jeď, Vojko! Nic mu bohu, Davide! A jeď! Ale, no! Ještě. A pojď, Davide, vrát se! Dobré, se stále nám přijedala. Peťo! Oh,
Franka bude hodně zarubat a rozebere hůli. Berto je všechno výzda je. A kde nás to čekáš, Berho? Jeď tam za ním! A hraj, Vašo! Thank you.
normálně. Rušný! Vracej se, ale! Kurva teď! A jeď! To si viděl jenom ty, já ne teda. Já bych byl na stůlku, ne? Tady Karol tam leží na to. Já bych vyskal jen stradíku, ne? A jeden! Ale zase taky. Pojď to by ale! Tak ten brožno je tam to dostal mi vytáhnout. Pojďme do ní! Pojďme! Ne, vedli jsme to dojedno. Vyjeli jsme... Vete ho! Jeď tam, Ludo! Pojď, Davide! Pojď, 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 pojď! Jo! Tam je kanál na krev, to dobré. Jeden na dva. Není hlava jen. Je to druhé. Pojď, od konce. Je to druhé, to je druhé kanál, ne? Nehrávám o tolik, co se nehrávám, jestli o tom je druhé kanál. Jináč je to druhé kanál, ne? Ale brusli, brusli! Stojí vás. Tak rám si, vole. A jedem! Horonzo! Chápe, jedu! To je největší panda tady. Tady kosu hodí. Žíce už! Já! Jo, škoda. Jo, trošku se rozumá. Jedem, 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 jedem! Pojďte, Davide, ben to! Ano, ano, ano! Pojďme na jeden. Pojď, pojď, pojď! Pojď, Vašku! Po hlavě! Tak je to dobře. Pojď ještě! Beru to ale! A teď zatoč! Divadě! Pojď, Vašku, hraj! Jo, pojď, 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 pojď! Ruslí ale! Pojď, Vašu! Pojď ještě si za ten pušek, pojď! Pojď!
Kuku Matec! Jeď! Stávej, stávej! Jedem! Mám! Jeď! Oťak, pojď! Pojď, Vlaku! A je tam už! Boj, bojuj o to! A jede dopředu! Pomohu! Dobře, pojď, pojď, Vašo! Už měle! Tam nebo větší rychlost, nebo co? Učeně, já si chcem to. Berte ho, ale! A pojď! Ber to na videa! Pojď, a pojď, Luky! No, dobře. A pojď na dopředu! Najez, najez! Nevíš rád nebo co? Ber mu to, Davide! Třeba. Teď tu máme? Nechal tam už. Nechal, nevím, to je jasné. Pojď, pojď, pojď! Jedeme do předu! Jeď tam, Davide! Jdeš, je to, jdeš! Pojď, Vojto! Thank you.
stanu. Jo! Vlastně dává. Ještě! Konečně! Pojďme! Zbranu! Zbranu! Zavři mu to tam! Výborně, Martí! Dahej to! Vrátej se! Dělíme se! Výborně, oj! A jeden! No, berte ho! To tady s vlastnou
samé, že nikto na nohy, jak za to tam pohledu. To je se mu pěkně vrátil. Ale bůzlíme, ale To je třeba. Pojď za ním! Jen Vašek! A tahej, tahej!
pak nemůžou. Nemůžou zvedat ani nohy. Poznáme to, co je dejtán. Vaše gole, zraň! Jdu kratče. Ruslí! Dolů, dolů! Dobře! Lejmoške, pojď! Půl Mates! Pojďme! Požádáme o přerušení hry. A tak to, tak to. Na to, se pojď. Kdo nezapraní? To je konec pista, nebo to? On, Johnny! Vím, že bylo to nikdo pít, ne? Pochválí drozoči, jo. A neukazili panu se pro nikdo bezpečnostní symbol. Do šaty rozhočí! Do šaty rozhočí! Zmalovalo. Ode! Ale ne, Marko zmíždí, protože na půl cestě. Na půl hlavate, pelata. Tak na půlce. Jede poruba! Prevenci! Ale jak si ještě bude 15 let! To je největší na to jsou tři lety. Vaše gole! Dobře ho rozhodil. Konečně!
Odpojde! Ten bránu, Matej. Pošli to prvnič. Jedvačku! A jeden! Šlapej, Matej! Pojď! On mu to tam. No! On ho nevidí. Ten mu to teď znal. Pojď, Vášo! Golu, Matejo! Pista faul.
Není napadlo, že by to mohlo být zkušené. Thank you.